Dobrý den. Dobrý den a my už vás tady s Tondou tentokrát vítáme u dalšího Teslabu Computeru. Tentokrát se tady Tonda už asi třetí nebo čtvrtý týden trápí s notebookama, ale nejsou to hledajaké notebooky. Jsou to konvertibilní notebooky. Neboli taky notebooky v dva v jednom, chcete-li. Jsou to zkrátka zařízení, které jdou přetvořit anebo využít jenom jako tablet, anebo jako, nejenom jako tablet a jako vlastně notebook klasický. Přesně tak. Tak. My jsme je rozdělili na dvě kategorie. Tondo, můžeš pokračovat klidně, už je to tvoje parketa. 10-palcové a 11,6 palců. Mm-hmm. Jo, oni se totiž od sebe docela zásadně liší. Ty 10-palcové mají povětšinou Intel Atom, mm-hmm. a ty 11-palcové už můžou mít Pentium, samozřejmě Baytrail, a jsou trošku výkonnější, mají větší baterku. Jsou to prostě trošku jiné kategorie. Trošku jiné kategorie. Zatímco ta 11.6 jako tablet už je spíš nouzově, ta desítka už, tam už je to míněno tak, že ten tablet už budou asi lidi používat více. Tak a možná můžeme říct, že bude ta role toho notebooku spíš nouzová, že převládá tam bude ten tablet. Ano, kvůli kompromisní klávesnici. Přesně tak. Ještě se samozřejmě liší tou konstrukcí samotnou. Já jsem si všiml, že některé ty zařízení jakoby drží dohromady, jenom se jinak otvírají. Mm-hmm. Můžeš ukázat Lenovo, já tady ukážu třeba Dell. Okay. To znamená, že máte v podstatě pevně dané zařízení, které se používá buď jako notebook v tomto stavu, anebo si to v tomto případě otočíte. Otočíte, no. To je případ tady Dellu a Lenova. HPčko mám pocit taky. HPčko taky. To je taky poslední otáčecí. Ano. A nebo je to ta druhá varianta, která mně se osobně třeba zamlouvá víc, a to je takzvaná ta trhací varianta, jak to říkáme, trhací, že prostě ty dvě věci dáte od sebe a používáte buď samostatný tablet, a když potřebujete napsat trošku delší text, tak se připojíte ke klávesnici, máte klávesnici, na které lze pohodlně psát. Obojí má své výhody a nevýhody. U těch otáčecích tam je výhodou snad jenom to, že to, jak to říct, no zkrátka, že to máte všechno dohromady, že tam máte i disk velký, máte tam klasické konektory a tak dále. Nevýhodou je, že ten tablet už je prostě moc velký a těžký. Ano. Já jsem nad tím, jak jste řekl, že to má výhody, tak já jsem nad tím chvilku přemýšlel, protože mě nenapadla žádná ta výhoda. Jo, taky jsem chvilku přemýšlel, ale tady třeba u tohoto otrhávacího je taky výhodou, když to můžeš otočit, tak taky máš ty konektory. V podstatě je to a velký to stejné. No. Takže tam je to smazáno. Mm-hmm. Já jsem si právě vzpomněl na jednu situaci. Já používám na cestách tady ten Acer si brávám, protože mě to strašně vyhovuje, že třeba na hotelu používám klávesnici, můžu pracovat, můžu fungovat, a když jdu do města třeba fotit nějaká filmová místa a podobně, tak si prostě už kupnu jenom tablet a jdu jenom s tabletem a ušetřím tuhle tu hmotnost. Ale jak říkáš, už sebou nemám třeba USBčko a nemám sebou pevný disk, který je v klávesnici, takže s tím už člověk musí trošku hlavně o ten disk, kde USBčko jde nahradit OTG redukcí. Tak, přesně tak. Jinak, jak se dívám, tak tyhle ty notebooky, přestože to cenové rozmezí je 8990 až nějakých 15 000, tak ani ty levnější verze nejsou žádné ořezávátka, co se týče třeba výbavy, jsou tam konektory USBčka, že jo, jsou tam čtečky karet. Čtečky karet mají všechny, některé mikro, některé klasické SD karty. Tak na to je taky potřeba pamatovat. Třeba pokud máte foťák a chcete si na tabletu kopírovat z karty do toho tabletu přímo fotky, tak už to chce třeba do foťáku dát microSD kartu přes redukci. Tak, to jsem chtěl říct. To je opět zase moje praktická zkušenost s tím zařízením. Tak. Tondo, ještě nějaké zásadní rozdíly, jak se ty tablety liší? Myslím, že všude máme, samozřejmě jsou všude dotykové obrazovky. To je jasné, ale liší se kvalitou displeje. Někde jsou HD displeje a někde jsou Full HD. Paradoxně u těch 10-palcových jsou Full HD displeje 1900 na 1200. Jo. To je u toho Lenova a u toho Aceru. Ano, to jsem chtěl zmínit, že paradoxně ty menší displeje mají větší rozlišení než ty jedenáctky, které mají... Já bych chtěl ještě říct, že jsme měli cenový limit 15 000 korun, takže tam prostě nevyjdou ty drahé stroje, které mají i na 13 samozřejmě Full HD. Přesně tak. Je to vždycky něco za něco ostatně, že jo? Přesně tak. No a je tady jeden jako ukázkový displej skutečně špatný. TN panel a ještě k tomu s hrozně nízkým jasem, jenom 133 kandala, takže
To už to se bylo... dneska moc nenosí. To je hodně špatné. Liší se nějak výdrží? Platí klasické pravidlo větší notebook, větší výdrž? Vůbec ne. Třeba tady to HPčko shodou okolností, to mělo jenom 3 hodiny přehrávání Full HD filmu. No. A když to tento hned vedle, tento Acer, mělo snad 9 hodin přehrávání filmu. Takže to je velký rozdíl. A to je velký rozdíl. To je jako opravdu už je znatelný rozdíl, takže i na to je potřeba dbát při výběru, nejenom to, co se nám líbí. Jako ale... je pravda, že tady je trochu silnější procesor, ale prostě ta výdrž je podle mě jako u tohoto větší prioritou. Jasně. Záleží, co chcete. Já tady stále nechávám zavřený ještě tento notebook, protože... že se ho bojíš. Trochu se ho bojím, protože tady je ta konstrukce, jak jsme zmiňovali ty dvě varianty, trhací a otáčecí, tak tohle je úplně něco jiného. Tady prostě utrhnete tablet a když chcete psát, tak ho takhle tak jako zasadíte do té klávesnice. Případně ještě to jde i naopak. A. Tam máš jako stojánek. Tak, ano, ještě to lze použít jako stojánek. Přiznám se, že mě tahle konstrukce moc neoslovila, teda. Nevím jak tebe, ale... Ne, to mě neoslovila vůbec, já to beru tak, že ona je to spíš určené pro ty, kdo chcou tablet, že mají tablet a nouzově mají tady tu klávesnici, že si to do toho položí doma, jo? Že sebou vozí tablet a toto mají doma, položí si to do toho a můžou psát. Musí to být na stole, nejde to provozovat pohovce nebo přesně, v křesle. Přesně, ty jsi to řekl přesně, já bych se bál tady tento systém vozit třeba ve vlaku a podobně, kdy je to takové to, jako... To vůbec, to by ti vypadlo, totiž takhle to nedrží pořádně. Jakmile se to převrátí směrem dopředu, tak to prostě tam nedrží. Jasně, tady je člověk zvyklý, ať to chytne za cokoliv, tak třeba u toho Acer, i když je to jenom magnetické, tak to chce sílu. Drží a to se moc nepovedlo zkrátka. Ale zase nejlevnější stojí 9000. Takže možná si najde své oblíbence. Super, takže spoustu naměřených hodnot, rychlosti, výkonu, i grafického výkonu, i když to tady není moc důležité, výdrže naměřené a veškeré podrobnosti o výbavě, jako vždycky v Computeru 1 2015. No a my se budeme těšit zase za měsíc. Naschledanou. Naschledanou.